Dění v Libereckém kraji pro vás pravidelně sleduje relace regionální televize RTM. Ta právě začíná. Vítejte při jejím sledování. Chystáte se o prázdninách vycestovat do zahraničí a zjistili jste, že nemáte platný pas? Vyřiďte si svůj nový cestovní doklad co nejdříve. Stanovené lhůty jsou v tomto směru nekompromisní. Cestovní doklady se v Liberci vyřizují v přepážkové hale nového magistrátu. Standardní pas má dnes strojově čitelné a biometrické údaje a žádost o jeho vystavení je vyřízena dle zákona do 30 dnů. Správní poplatek v případě občana staršího 15 let činí 600 korun. V případě žadatele do 15 let je to pouze 100 korun. Každému z nás se může stát, že zapomene na platnost svého pasu a potřebuje rychle vycestovat. V tomto případě lze zažádat o cestovní doklad typu Blesk. U cestovních dokladů v té kratší lhůtě, to znamená do 15 dnů, to je ten cestovní doklad bez strojově čitelných údajů a bez biometrických údajů. Tam je potřeba, aby se žadatelé zjistili potřebné náležitosti a podmínky pro cestování do konkrétního státu na webových stránkách Ministerstva zahraničních věcí. Cestovní doklad typu Blesk má totiž výrazně kratší platnost než standardně vydaný pas a proto s ním do některých zemí nelze vycestovat. Od roku 2012 je nutné, aby každý, kdo cestuje, měl svůj cestovní pas. To znamená, že i děti do 15 let se již nezapisují do cestovních dokladů svých rodičů, ale musí mít svůj pas. V případě dětského pasu si rodiče sami musí pohlídat jeho aktuálnost. Určitě jednoměsíční kojenec vypadá jinak než tříleté dítě. I když ta doba platnosti je 5 let, je potřeba, aby si to rodiče sami hlídali a sami požádali, případně se poradit s konkrétními pracovníky na přepážce. Žádosti o vydání cestovních dokladů řeší pracovníci magistrátu přímo na přepážce. Zde také dochází k pořízení aktuální fotografie žadatele. Jana Poustevníková, televize RTM. Prostory galerie U Rytíře v Liberci znovu ožijí. U příležitosti libereckého jarmarku a krajských slavností byla slavnostně otevřena nová stálá expozice Zapomenuté dějiny města Liberce. Nová expozice nabídne návštěvníkům historii města a výsledky nejnovějších archeologických výzkumů z Nerudova náměstí a Kostelní ulice v Liberci. My tady dneska představujeme možná nejdůležitější témata, které Liberec zase tak moc nezná. Začínáme tématem, jako je sedmiletá válka, bitva u Liberce, vůbec nejstarší nálezy, které byly nalezeny dneska u kostela svatého Antonína Velikého, to znamená nejstarší úplně historické prameny hmotné Liberce. Je to všechno na obrazových velkých formátech, kde si člověk může připomenout věci, které už nikdy neuvidí. Autoři výstavy nezapomněli ani na historické podzemí, javornický poklad nebo zajatický tábor, který stával v části Ružidola, Ostašova a na místním libereckém letišti. Myslím si, že k historické radnici prostě historie patří a nám tady v Liberci opravdu chybělo. Když přijedou turisté, my jim nemáme co nabídnout. Tady vlastně není žádná informace, žádný obrázek, kromě Severočeského muzea, které je zase docela z ruky. Tak jsem ráda, že přímo v centru můžou jak občané našeho města, tak samozřejmě turisté zajít do těchto prostor a přímo tady se seznámit, protože ta naše historie je bohatá. I ta moderní historie, rok 68, rok 89, to všechno je potřeba si připomínat, protože jestli chceme, aby naše děti si budovaly v sobě nějaké morální hodnoty, tak jim musíme připomínat, co se v naší minulosti dělo. Já jsem rád, že na této expozici spolupracovali nejenom lidi z prospěšné činnosti Archa 13, tak samozřejmě i spousta lidí, třeba grafiků, fotografů, kteří pro ten Liberec už jakoby pracují strašně dlouhou dobu, takže samozřejmě třeba bratři Pikousové, pan grafik Ackermann, potom samozřejmě tady máme pana Ivana Rouse, který dělá to historické podzemí, jsou to všechno lidé, kteří se jako těmi věcmi zabývají už dlouhou dobu. Výstavu spolu se sdružením Archa 13 pořádá statutární město Liberec a komunitní středisko Kontakt. Už žiju v Liberci více než 50 let, takže mě to zajímá. Některé ty fotky si člověk ještě uvědomí, třeba tamhle kolem toho zámečku, tak si člověk srovnává, jak tam byla benzinová pumpa. Člověk si tak nějak obnoví trochu paměť taky. Je to takový zastavení v čase, aby se člověk vůbec pohledl nazpět na vývoj minulost. Na slavnostní otevření zavítalo celkem 1112 návštěvníků. Prostory se ale poté veřejnosti uzavřely. Lidé budou moci nahlížet do historie Liberce až od 1. července. Tereza Valchová, televize RTM.
Pavilon žiraf v Liberecké zoologické zahradě naplnili výtvory handicapovaných umělců. Koná se zde již 9. ročník soutěže o ceny modrého slona. V rámci projektu Tvoříme duší se již řadu let daří podporovat handicapované spoluobčany, kteří se zabývají uměleckou činností. Své výtvory mají každoročně možnost prezentovat v celostátní soutěži o ceny modrého slona. Letos tak jako už v předcházejících 8 ročnících, neboli máme letos 9. ročník, se tady sešla zase nemalá kolekce výtvorů z celé republiky, z těch soutěžních kategorií a tohle to je vlastně finální výstava. Výtvory převážně handicapovaných umělců budou k vidění v pavilonu žiraf v Liberecké zoologické zahradě celý týden. Pro nás je zajímavé také to, že nejenom, že teda zrostne kvalita těch jednotlivých děl, ale že se tady objevují i různé zajímavé nové techniky, takže je vidět, že lidi s handicapem nebo bez handicapu mají pořád, jak se říká, co vymýšlet, co vynalézat a co nějakým způsobem prezentovat. Za loňský rok se v soutěži sešlo více než 3 500 přihlášek. Zájem přetrvává i v letošním roce. Vystavena však mohou být pouze ta nejlepší díla. Vyvrcholení celostátní soutěže o ceny modrého slona se uskuteční v sobotu 21. června od 13 hodin na letní scéně zoologické zahrady v Liberci. Kde se bude konat jedna, která menší takový kulturní pořád sestavený z vystoupení oceněných souborů a pak bude slavnostní předávání jednotlivých cen. To znamená jak těch kategorií modrých slonů, ale i čestných uznání. Většinu vystavených výtvorů si budou moci posléze návštěvníci zoologické zahrady zakoupit. Utržené peníze poputují přímo jednotlivým autorům prodaných uměleckých děl. Jana Poustevníková, televize RTM. Příjemná je pochopitelně oslava každých narozenin. Ovšem ještě nevšednější kouzlo mívají takzvané kulatiny. Zvláště potom jde-li o výročí značně úctyhodné. Jablonecká házená má čerstvě za sebou oslavy svého půlstoletí. Oddíl místní Elektropragy slavil 50. výročí svého vzniku nejen společensky, ale především též sportovně. Jelikož slavíme 50 let výročí házené, jsme si pozvali loňského vítěze extraligy Jičín, pak tady bude z Německa, z Neugersdorfu jeden tým, pak tady bude stará garda, samozřejmě naši chlapi. Mladší žáci se hrají utkání z DHK s děvčaty a mini žáci by měli předvést své umění, co se tady naučili za tu dobu, co je v mládežnickém kolektivu vedeme. Ty začátky byly samozřejmě dosti takový neobvyklé, ale postupně se mi podařilo nějaké družstvo sestavit, kde jsem teda samozřejmě hrál já také. Později jsem získal několik hráčů, kteří přicházeli z vojny, jako pan Dědeček, který je současný trenér mužů. Takže se utvořilo docela dobré družstvo házené. Hráli jsme v severočeském kraji, v Ústí, krajský přebor. A začalo fungovat družstvo dorostenců, takže jsme vždycky doplňovali družstvo mužů a postupně jsme se dostali až na 3. ligu a současnou 2. ligu. Největší úspěchy musíme říct, že v posledních letech jsme měli velmi dobré výsledky. Je pravda, že jsme skončili vždycky na 4., 3., 2. místě. Letos nám bohužel o jeden jediný bod utekla baráž do 1. ligy, kdy jsme nezvládli v poslední utkání v Boleslavi, kde jsme prohráli o góla. A vlastně první 3 týmy, Klipčice, Praha 4 a Jablonec, měli stejný počet bodů, ale bohužel skóre bylo v náš neprospěch, tak jsme skončili až na 3. místě. Chtěl bych touto cestou poděkovat městu Jablonec za podporu této akce i panu primátorovi města Jablonce, že osobně se zúčastňuje naší oslavy, která je shrnuta do 2 dnů. Dnešní den je sportovní a potom je společenská akce bývalé Sokolovně v Pasekách a druhý den v neděli budou sportovní hry mládeže pro město Jablonec pro děti. Právě skončenou pro jabloneckou házenou úspěšnou sezónu potrhl ještě také 2. místem ve 2. celostátní lize Dorost Elektropragy. V nové sezóně čeká oddíl obrodný proces v týmech mužů i dorostu. Přesto má stále nejvyšší cíle zaměřené na snahu o postup do 1. ligy. Jan Štol, televize RTM. Pod novým trenérským vedením se začnou připravovat fotbalisté FC Slovan Liberec na novou sezónu. Klub těsně před zahájením přípravy oficiálně představil nové trenéry. Od pondělí 16. června 2014 mají fotbalisté ligového týmu libereckého Slovanu nový realizační tým.
Jako hlavní trenér podepsal s klubem smlouvu Samuel Slovák. Jeho asistentem je Josef Valachovič a trenérem brankářů zůstává Zbyněk Hauser. Všichni tři kdysi oblékali dres FC Slovan Liberec. Kondičním trenérem týmu zůstává Josef Zalabák. Hlavní kouč Samuel Slovák vyměnil Slovan za Slovan, neboť před svým příchodem pod ještět působil ve Slovanu Bratislava. No už nevím, či je další Slovan, kam by se mal jít, ale samozřejmě to je názov je OK, takže Slovan jsem bol a Slovan jsem zase, takže to je dobrý název klubu. To bylo jednoduché, lebo jednoducho Liberec patří k top klubům České ligy a jeden z důvodů, samozřejmě ľudia, kteří tu pracují, tak ich poznám osobně. Hrával jsem tu, čiže je tam množstvo dôvodov, ktoré proste som nemohol ignorovať. Druhá vec je taká, že naozaj je to klub, ktorý má ambície, dobre funguje a jednoducho tam nebolo čo váhať. Čiže Liberec je jeden z klubov, kde som ja hral, čiže ako náhle ma osloví nejaký klub, kde som ja hral, tak je to vždycky prioritné. 18. června sa s novým realizačným týmem poprvé seznámí i hráči, pretože nám začína príprava, začína odpoledním tréninkem, 19. sú pak hráči na testech a od 20. začína bežet v podstate standardní režim přípravy, v ktorom bude několik přípravných zápasů a velké množství tréninku a všechno to směřuje k tomu, aby byl tým co nejlépe připravený na 17. července, kdy vstoupíme do druhého předkola Evropské ligy. To už je také pomalu tradiční záležitost. Budeme rádi, když to bude tradiční záležitost. Samozřejmě treba brať do úvahy to, že hráme předkolo Evropské ligy a samozřejmě ten zápas je tu za chvilku, čiže to je velmi důležité na to se připravit a potom samozřejmě o to se bude odvíjet všechno dále. Osobně si myslím, že ten kádr nie je nejhorší vzhledem na to, že hral zajímavé zápasy aj v Evropské ligy. Já vím, že se to pomenilo, odišli možná některý nosní hráči, ale kádr se určitě bude doplňovat, protože to treba. Ale zároveň samozřejmě hráči, kteří pro klub něco odvedli, nepochybně věřím, že budou odvedeni naďalej. Jak již bylo řečeno, nová pouť Evropskou ligou libereckému Slovanu začíná 17. července. Nejvyšší domácí soutěž pod novým názvem Synotliga poté zahajuje v červenci 26. Jan Štol, televize RTM. Závěr našeho dnešního poměrně košatého sportovního bloku patří závodům dračích lodí. Jejich posádky aktuálně brázdily hladinu Jablonecké přehrady. Klasické jablonecké počasí doprovázelo pátý ročník Jizerského draka. Jedná se o tradiční závod dračích lodí na Jablonecké přehradě. A to jablonecké počasí uvidíte sami z našich obrázků. Chvíli slunečno, nádherno teplo, chvíli déšť a vítr. Prostě takto v Jablonci nad Nisou v červnu chodí. Závody na 200 metrů dračích lodí. Pořádá to oddíl Jizerský drák, máme tady 12 posádek, krásné počasí a těšíme se na podzim, kdy v září máme Memorial Jardy Posota. Máme dvě kategorie, firmy a ostatní, ty jsme nazvali Open, 6 posádek v jedné kategorii, 6 druhý. 4 rozjíčky, 3 časy počítáme, potom finále, 5. místo, 3. místo, 1. místo. Ve volných chvílích se zabývám různýma sportama, jedním ze sportů jsou i dražší lodě. A dneska je tady Jizerský drak, tak jsem se to taky zúčastnil, ale já jsem takový hobík. Tak musím propagovat tenhle ten tým. Zmíněný chystaný memoriál Jaroslava Posilta vstoupí letos stejně jako cena Jizerského draka do svého 5. ročníku. Memoriál bude v sobotu 13. září a bude to vlastně podobný princip závodu. 200 metrů, možná dáme ještě kilometr. Dneska jsme se rozhodli místo kilometru udělat takzvanou přetahovanou. To znamená, že posádky se rozdělí zhruba na polovinu. Sednou si proti sobě a snaží se přetlačit. Konečné pořadí závodu na 200 metrů v rámci 5. ročníku ceny Jizerského draka přineslo vítěznou radost v kategorii firem týmu Zatažený ručky a v kategorii Open posádce Barbars Jablonec. Zmíněnou vloženou přetahovanou potom vyhrála Táhla netáhla. Jan Štol, televize RTM. Zprávy televize RTM z Libereckého kraje jsou v tuto chvíli u konce. Přeji vám příjemný a pohodový den. Brzy na viděnou.